Ahoj všem, kteří se zrovna snažíte zpracovávat data do ETMK nebo se jenom chcete dozvědět něco o tom, jak vytvářet složitý grafy kombinovaný ze dvou grafů, vítám vás. My se dneska teda budeme zabývat tím, jak graficky znázornit naměřenou voltamperovou charakteristiku diody. Takovej trouble spočívá v tom, že máme dvě části grafu, které se hodně liší v řádu. V propustném směru nám tam tečou miliampéry, zatímco v závěrném směru máme přibližně o 3-4 řády míň mikroampéry a navíc chceme různý popisy pro xové a y osy. Takže v Excelu nejjednodušší přístup, jak tenhle problém řešit, je vytvořit si dva vlastní grafy pro propustný a pro závěrný směr a ty potom dát dohromady. Já jsem si tentokrát půjčil data od Jindřicha a zase vám na nich ukážu, jak je zpracovat. První věcí, kterou začneme, spočítáme si statický odpor. Jednoduchá věc z Ohmova zákona, z těch naměřených hodnot. Napětí vydělíme proudem. Máme volty, dělíme miliampérama, takže nám to vyjde 1000krát víc, než by mělo. Je to tak. Takže ten výsledek potom budeme mít v kiloohmech. Tak a zároveň je tu problém v tom, že já jsem si to skopíroval z Excelu, který tam měl desetinné čárky, jak to Jindřich správně používá, ale tady ta moje anglická verze potřebuje desetinné tečky. Vy tenhle problém pravděpodobně mít nebudete. Já ho vyřeším tak, že si všechny čárky v dokumentu nahradím tečkama a bude to v pohodě. Tak. Teďka se vracíme k tomu problému, že volty dělíme miliampérama, dvě možnosti, jak to řešit. Buď tam do toho vzorce musím dát ještě krát 1000, a pak ten výsledek mám skutečně v ohmech, takže vyzkoušíme, jak to bude vypadat. Kliknu, roztáhnu vzorec, to už známe. Jo, tohle je celkem rozumný. Asi to tak nechám. Případně bych tam mohl přejmenovat ten sloupec, aby to nebylo v kiloohmech. Záměrně si teďka ještě roztáhnu ty vzorce nahoru a hodí mi to tady tuhle chybovou hlášku. To je daný tím, že se pokouším dělit nulou, což jak víme nelze, ale v tomhle konkrétním případě víme, že to vyjde plus nekonečno. Kdyby vás zajímalo, proč to tak je, tak zkuste ulovit nějakého spolužáka, který má APM, nebo se mě přijďte zeptat. Prostě, když dělíte nulou, může to být cokoliv, ale v tomhle případě to vyjde plus nekonečno, takže tam buď můžete dát protržítko, jakože to nejde, a nebo zmáčknete Alt a napíšete 236 a dáte tam symbol plus nekonečno, což doopravdy ten výsledek takovej je. Klasicky vyřešíme ten problém, že potřebujeme nějaký rozumný počet desetinných míst. A já jsem si ve škole nechal myš, což je super, protože mi to s tím touchpadem hrozně jde, ale nějak to zvládnu a zmenším si tady počet desetinných míst. Jo. Takhle třeba, mně to bohatě stačí. Sloupec E, pokud žádnou poznámku mít nebudete, tak dáte pryč. Vzorec zase skopírujeme, vložíme, tady nás to zase bude upozorňovat, že dělíme nulou, takže zase to přepíšem. Alt 236. A zase upravíme na nějaký rozumný počet desetinných míst. Jo, to už se nám nakopírovalo. Nemůže to být nula, jo, to by znamenalo, kdyby to byla nula, že ta dioda povede dobře, ale ona nevede, ještě není otevřená. Tak, vzhůru na grafy, zase mohli bychom začínat od nuly, ale já si skopíruju úplně z toho prvního videa ten graf, co jsme tam vytvářeli. Jo, kde už máme nastavený, jak mají vypadat osy a všechny tyhle srandičky. Takže CTRL-C. A vložím si to do toho svého dokumentu s diodou, CTRL-V. A jedem vybrat data, smažu všechny ty spojnice, které už tam mám, přidám si nový data. A tady vždycky budu mít jenom jednu křivku, takže ten název tam nebude hrát roli. Můžu si tam dát třeba dioda, to je jedno. Xové hodnoty.
Y hodnoty jsou pak jo, X jsou napětí, Y jsou proud, takže teď označuju Y. Hotovo. Hotovo. Tak dopadne to tady takhle. Musím si přejmenovat osy. Tady mám napětí a je to v češtině je ten pojem dopřední napětí forward UF a není to v centimetrech, ale ve voltech. Tak označím si to F, zase font, dolní index, jo. Dolní indexy dělám z toho, co mají být dolní indexy. Ok. A tady toto bude IF, jo, zase dopředný proud v miliampérách. Tak, jednotky se nepíšou kurzívou, takže jsem si teďka označil to MA a dal Ctrl I, čímž se mi vypla ta kurzíva. Z F udělám dolní index, jak to má být, nenechávejte nám to tak. A graf mám hotovej, legendu si můžu smazat, je to jenom k jedné diodě. Jo, dělejte graf pro Zenerovu diodu a plošnou diodu zvlášť. Teďka mám vyřešený teda propustný směr pro pro Zenerovu diodu. Ukazuju tady data, to jsem zapomněl říct na začátku, jenom pro Zenerovu diodu, pro tu plošnou to pak dopadne stejně. Respektive tvoří se to stejně, jenom ten závěrný směr je trošku méně zajímavý. Takže teďka označím si celý graf, dám si CTRL-C, kliknu bokem CTRL-V, vyběhne mi samozřejmě ten stejný graf a já si to změním na ten závěrný směr ty data, takže kliknu někde, vybrat data, editovat tu řadu. A tentokrát beru napětí z té druhé tabulky, z toho závěrného směru. A proud beru taky z té druhé tabulky. Jo, to bude Y naše, to už víme. Tak, graf teďka vypadá takhle. A teď musím si nastavit ty grafy, abych je mohl zkombinovat dohromady. Tady si musím změnit popisy os, protože tohle je závěrný směr, takže UR a závěrný proud, takže jak to vidíte, zvětším to, takže to IF změním na IR. A když reverse, jo, zpětný proud a zpětné napětí jakoby v překladu. A já teď budu chtít, abych tenhle graf, co jsem z toho závěrného směru, mohl spojit s tím grafem z toho propustného směru. K tomu musím změnit orientaci těch os, takže si kliknu na tu osu, zase si dám formát osy a musím si prohodit minimum a maximum. Takže tady si dám 8, tady si dám 0. Což nejde, takže... Jo, pardon, jinak ono to vždycky musí mít minimum menší než maximum, to dává smysl, ale musí se tu zakliknout hodnoty v obráceném pořadí, takže takhle. Stejnou věc musíme udělat i u osy Y, jo, takže zase vlastnosti osy, možnosti osy v opačném směru. Minimum si nastavíme na 0, ne na minus 50, to k ničemu nepotřebujeme. Upravíme si tady ty popisy těch os, jo. Myslím tím jejich polohu. Takže to patří sem. Tady to zvětším. Jestli mě to dovolí bezva. A tohle si zase posunu, kam to patří.
A teďka mám ty grafy vlastně nachystaný k tomu, že je můžu takhle blbě spasovat dohromady až na ten drobný háček, že jeden mi vykrývá druhý. To vyřešíme snadno tím, že nastavíme průhledný pozadí. Takže kliknu na ten graf, dám si tady fill, výplň, no fill, jo, žádná výplň. Tady taky. Ještě, aby to bylo trochu rozumně vidět, doporučuji zobrazení. Jo, klikněte někde do prostoru a odklikněte mřížku, ať tam nevidíme přes sebe hromadu čár. A dalším krokem bude ty grafy takhle pěkně spasovat dohromady 0 na 0. V jiných programech se to dá udělat mnohem elegantněji, ale ve Wordu, v Excelu prostě nemáte jinou možnost. Potom na to finální spasování, jo, překrytí, použijete šipky, takhle by to mělo jít na sebe. Zkusíme, jestli tady budou vypnout ty nuly, já si sám nejsou jistý, takže jsou teďka v nastavení té svislé osy toho spodního grafu. Kliknu si vpravo na ty 3 čárky, tik tu dáme. Ono, bohužel to nejde, musel bych je vypnout všechny, anebo je dát dovnitř. A jo, a to jsou vlastně, jsou jenom ty čárky, takže to nic. A labels. No, to vám moc nepomůže. No, tak se smíříme s tím, že tam ty nuly mít budem. A my to asi přežijeme. Jo, ale mám tady teda IR, IF, když je to propustný směr, IR závěrný, UR závěrný směr, UF propustný. Takhle ty grafy by měly vypadat. Povypínám si tady zase to ohraničení, to je fakt hnusný, jo. Border, ohraničení. Tady to taky. No line. A mám grafy hotový. Teďka už to zase jenom potřebuju takhle dát na stránku s rámečkem. Doporučuji, pro ty diody je to lepší dát tu stránku na ležato, takže ukážu teďka, jak ten rámeček vytvořit znova v té ležaté variantě. Dám si tady nový list. Page layout si kliknu. Tady si dám záložku page layout, rozložení stránky. Uživatelské okraje na vrchu 1, dole 1 cm, vlevo 1, vpravo 1, header 0, footer 0 a zapomněl jsem, vám bude stačit psát jedničky, já musím psát 1 cm z toho důvodu, že mám anglickou verzi, takže podle mě to jako tu základní jednotku bere palce. Tak, tady takhle to vypadá rozumně. Označím si celou tu stránku. Jdu na záložku domů, dám si tady tlusté vnější ohraničení. Je to tam, ale z nějakého... tak jsem měl označený 2 stránky, nevadí, dám Ctrl+Z. Když chcete mít přehled o těchto věcech, zmenšete si ten dokument, jo, ať pěkně vidíte, že jste jenom na té jedné stránce. Takže označíte celou stránku. Já jsem si to zmenšil až moc, takže se mě teďka s tím blbě pracuje. Teď už by to, jo. Tlusté vnější ohraničení. Tak, ještě špatně. Jak nám říkali na matice, znovu lépe a radostněji. Teď už to musí vyjít. Pokud vás štve to, co mě, že vám tam skočil ten řádek navíc, tak si tady zmenšete výšku jednoho řádku a bude to dobrý. Jo, tady si teďka označte spodní 3x2 buňky. Zase tlusté vnější ohraničení, sloučit a zarovnat. Tady vpravo 3x2 buňky,
tlusté vnější ohraničení, sloučit a zarovnat, buňky mezi nima, sloučit, zarovnat, tlusté vnější ohraničení. Tak, tady si napíšu zase název té úlohy a co tam vidím, takže úloha číslo 7. A je to voltamperová charakteristika Zenerovy diody. A tohle byla KZ704. Napíšu si jméno. A napíšu si datum, kdy to bylo měřený. Já to teďka z hlavy nevím, tak si něco vymyslím. A doporučuji zarovnat na střed, jo, v obou směrech, nejenom takhle dolů. Můžete to dát tučně, zvětšit trochu. To už jsou detaily estetický v podstatě, které jsou na vás. Já ještě doporučuji jednou dát si tady zobrazení, vypnout si gridliny, výšku, jo, ať nás to neruší. Teďka si to už zvětším, ten dokument, ať vidím jenom tu svou jednu stránku, s kterou budu pracovat dál. A sem si vykopíruju ty grafy, co jsem tady vytvořil. Nevím, jestli mi půjdou oba. Jo, já jsem teďka držel Shift a označil jsem si oba dva grafy, dávám Ctrl+C. Tady dám Ctrl+V. Jo, posunu si, stejně vidím, že to budu muset trochu zmenšit. Zase nezapomeňte pořádně roztáhnout, ať využijeme celou tu plochu. Nějaký centimetr v rožku nevadí, ale ať nemáte hromadu nevyužitého místa. Tak, tady to si dám zhruba nějak. Jak mi to přijde dobrý, označím druhý graf. A šipkama. Jo, teď se mi to trochu zasekává. Takže šipkama si spasuju ty nuly, jo, aby nula ležela na nule, zvětším si to. Nebojte se, někteří to odbydou, pak je to vidět i při tom tisku. Jsem to zvětšil až moc, ale nevadí, já to najdu. Takže teď šipkama pěkně 0 na 0. Smažu si tady ještě z této osy tu -20. To vidím, že je nehezký, takže minimum, jo, nastavení osy minimum, aby bylo v 0. Tím se mi to krásně rozhodilo, nevadí. Já se rozhodit nenechám. Protože za chvilku budu mít hotovo, budu tisknout graf. Tak šipkama, jo, teďka to mám parádně vidět, že to vypadá jako jedna čára v obou směrech, takže zase můžu zmenšit. Teďka, kdybych náhodou tím chtěl pohnout jako celkem, označím jeden graf, držím Shift, označím druhý graf a teďka, když budu pohybovat, tak mi zůstanou spojený, jak je potřeba, drží pohromadě, mám to správně popsaný, mám papír s ohraničením, je to krásně vidět. Tady je vidět, kdy se nám dioda otevírá, jo, kolem 0,65 V asi. Tady je zase krásně vidět, že to je Zenerova dioda se Zenerovým napětím něco málo přes 7 V, takže když jsme přesáhli to Zenerovo napětí v závěrném směru, tak nám proud strmě roste. To u té klasické plošné diody neuvidíte, tady bude jenom takhle čára a u plošné diody tady nebudete mít miliampéry, ale mikroampéry. To je všecko, díky za pozornost, mějte se fajn a zase se uvidíme a uslyšíme.